Zvedej to! Tak já jde buzno. Chci postavit to největší péro, co kdy vyletělo do vesmíru. Já mám to. A měli jsme ten penis postavit jakoby směrem nahoru, ne? Tak to pak poletí, ne? Tak poletí jako... No já jsem myslel, že trysky budou tady vzadu na koulích. Že budou. Koule budou trysky. Budou, no. Co se děje? Co nemůžeme vypomínat? Sám bortí penis. Co udělal? Já nevím. Já jsem nic neudělal. Piči. Co jsi udělal? Ne, penis. Penis. Udělal penis, asi nějak špatně. Penis práší. A zakopává se do země. Přesně. Taky to vidíte, nebo? Nevidím, ty asi vidíš nějaký, kdo ví co věci. No tam jsi? Normálně stojí. No, i v Marsa. Jo. Mě to ten penis zavrtává do země. Co ty vidíš? Už je v zemi. Ty, jak... ty. Je pryč. Na dobro ztracen. To by utek penis? Strašně, zavrtal se mi tady do té díry. Ježiši. Co tam děláš, prosím tebe? Já tady nic nemám. Už. Ty tady nic já nemáš? Já tady tě můžu prolítávat úplně na pohodu. Ty ho fakt nevidíš? Ne. Můj penis zmizel. To je ještě jednou přijde. Jakože můj herní penis zmizel. OK. Já nevím, jak to udělat ten penis. Ty nevíš, jak vypadá penis? To bych celkem věděl, ale... To se dá jednoduše zjistit. Hlavně, kdybyste ho dělali hned postavenej do prdele, tak by to... tak by se stavil taky líp. Já nevím, jak udělat ten žalud, kurva. No, tak proto jste to měli začít stavět už postavený. Akorát, nechci nic říkat, ale tohle nevypadá moc jako koule. To ne, no. Lepší koule neudělám. Uděláš. To se nepovedlo. Jak udělám lepší koule? Musíš, pomoz mu něco. To se jako hodně nepovedlo, kolege. Pomoz mi udělat koule. Jestli nevíš, jak vypadají, tak se prosím tě podívej. Ale já se koukám. Já se na ně koukám. Aha. Jestli máš takovýhle koule. Možná bych je ještě trošku nafouknul nahoru. Nafouknul vejka i dál. Vypadá to trošku jako nádor, ale není to špatný. Ne, jako že bych tím chtěl říct, že nádor je dobrý, ale... Ukaž to tvůj nádor. Ježiši Kriste. Nádor je na světě. Nic moc, asi to smažu. Nádor je na světě. To nevypadá dobře. Já bych se měl tě takhle vysvětlo. Tak to je takový docela jako... Jako... jako úzký mu přijde. Je úzký, je hodně úzký. Takový penísek, no. No, zase takový dimdom to není, no. taková jako nudlička. Jako není to kláda, no. Není úplně uspokojivý, co si budeme povídat. Ale zase ten žalud stojí za to, ty má na konci. To je minus 3, 2, 1, zážeh! Kapitánský deník. Penisu. Na 8-1. Jak se penis ovládá nahoru a dolů, abych ho rád napřímil? Gyroskopom, no. Já zapomněl udělat trpící trysky. Jaký? Prstící.
No, nepotřebujeme brzdit, ti říkám, tu zem rozmrdáme na dvě půlky. No, tak do ní. Tak jo, to je přesně, tak to úplně. Cunem. A sakra. Já jsem venku z penisu, ty vole. No, to týle. Já koukám. Proto není týle z pen židla. Já koukám. Byl mi docela problém se trefit. Ve stovce, na stoupy. To je velká frázina. Není problém. Napácnu se na sklo, vole. Jo, tak. Proletěl krv sklo? Ty máš odkutu? On proletěl sklem, on nám vyskl loď. No jo. Já jsem někam odskočil teďka. Kapitánský deník 25862. Poslední záznam. Tím vzájem porn. Řídíme se na planetu Zemi. Loď je naprosto neovladatelná. Jediná naše šance je proskočit celou Zemi hyperpohonem. Doufáme, že náš vrchní technik kolega to propočítal správně a podaří se nám proskočit skrz planetu. Já jsem... To není pravda, to si myslí kapitán. Já jsem říkal, že to bude nebezpečný. 98%. Záznam prvního důstojníka. 99%. Bombrnáme se o Zemi. Záznam technika, jsme v piči. T minus 3, 2, 1, připravte se na skok. Ty kámo. A jdem na to. Jdu všechny, vole. Jdeme na to, chlapci. Ty vole. Skáčem. Kámo. A kde jsme? Ty vole, kde jsme? Kde jsme? Tak to propočítal dobře. Sakra, ze mě je hodně za náma. Hodně, ty jo. Sakra, tenhle penis nikdy nezasune, chlapci. Ne s tímhle, s tím kapitánem. Bylo tak rychlý, že si to ze mě ani nevšiml, jak jsme tam byli. To je minus 3, 2, 1. Připravte se na warp. Penis nastaven. Nebo fuči ve varku. Jojo, kapitán už se vrátil. On se parkuje svině. Já jsem na houbách totiž. Je pravda, že možná ty pirátní já za chvíli vymrtáš dřív, než mi tu zemlou. Počkej, to ne, to my můžem jedině možná bombrdat ty piráty. Tři. Tyba, do prdele. Jak je to možný? Ne, smížil. 3, 2, 1, skáčem! Ty vole, kde jsme? Ty vole, zase jsme to přeletěli. Do hejzlu. Počkej, ale teď ho nastavím, tam ten nastavím na kolik? Tak jo, chlapci, teď nebo nikdy. T minus 3, 2, 1, uvidíme se v pekle. Ty vole. Pořád jsem od toho daleko, jako svině. To jsme byli blíž, že jo, už z toho měsíce, co jsme letěli. T minus 3, 2, 1. S bojem, chlapci. Teď to musí být. Ty vole. Do prdele. Co to? Hele, nebo to můžeme narvat do toho asteroidu před námi, ten tam má takovou díru. Ne, počkej, já už to tady vykoumám. Co? Jo, já to vidím, ty vole. A to je manka, děrčička. Vejdem se? Ty, to se neříkám. To je náš, vole, úzkej penísek, ty vole, to bude. Ty vole. Sakra, já to netrefím. Ty jo, on to netrefí, ty vole. Musíš se trefit do děrky, ty vole, to je důležitý. Já už jsem se nastavil jump na 80. Jump už se řešíme. Já to netrefím. To netrefíš. Zvedej to. Zvedej to. Zvedej to. Jo, jsme tam. Yes. Je to vážně poškozený. Ty vole. Co?
Teďka ho vytáš, ty vole. Natrhl nám to koule. Jo, tak to bylo libový. Postavné takovou nudličku, ty vole. Kapitánův deník, hvězdné datum 1, 2, 3, 4, 8, 4, 5, 9. Právě se řítíme na náš poslední zásun. A pravděpodobně i náš poslední. Technik si myslí, že to přežije. Technik si myslí, že to přežije. Avšak není šance na přežití. Není šance. Já taky nesam. Teďka se to jeblo. Tyma, to jsou chlupy. Vidím stromy. To jsou chlupy. To nevidím jsou chlupy. Tady žádnou díru. Si vytvoříme. Ježiši, tak to vidím. Už se to blíží. Bylo mi ctí s vámi sloužit, pánové. Jo, bylo mi ctí, kapitáne. Dípovem. Pro všechny zásuny. Na tuhle chvíli jsme čekali. Je to tady. Ty vole, ty vole, penis, a to zlomil penis. Ale já žiju, já to říkal. Tam pořád sedíš? Nebo tam pořád sedíš, ty vole. Já tam pořád sedím. Tak to je frér. Tak tímhle se loučíme. Náš penis to schytal. Pořádně. Pořádně. Ani jeden reaktor dnes byl. Doufáme, že se vám to líbilo. A... Přijďte zas. Podívat se na příští penis. Toto byl prozatím největší zásun. Kterého jsme byli schopni. Tak s Bohem.